pan stěhovák, neboli realitní makléř homestager v akci. Tady parkuju u jednoho krásného domu, který pojde do pronájmu za dobrou cenu v parádní lokalitě. Ale samozřejmě, aby jsme našli toho pravýho zájemce, tak ten dům musíme ukázat v co nejlepším světle, jaký si zaslouží. Takže já tady parkuju a jdu to připravit.